Vlastně my jsme dostali informaci, že se bude postupně zhoršovat ta krátkodobá paměť. Nejdéle zůstanou vlastně v tom mozku ty rané vzpomínky z dětství. Poradili mi, abych udělala reminiscenční koutek, takže tomu se ještě budeme nějak víc věnovat. Ale jinak nějaký zásadní rady jsem nedostala. Obecně lze tu Alzheimerovou chorobu rozdělit do tří stádií. První fáze odpovídá zhruba počínající až mírný demenci, kdy ten člověk stále více zapomíná. To znamená, že se může stát, že zapomene třeba brát léky nebo zapomene termín, že má navštívit lékaře. Může se taky hůř orientovat už v prostoru a v čase. Potřebuje stále větší dopomoc a dohled v běžných aktivitách, ale stále dobře může i profitovat v tom běžném domácím prostředí, kde to důvěrně zná. V druhé fázi onemocnění odpovídá středně pokročilé demenci. Je to období, kdy už je více narušena soběstačnost člověka. A je to také hodně náročné období i pro toho samotného pečujícího, protože tady už vlastně potřebuje 24-hodinový dohled a dopomoc v sebeobsluze, v stravování, v oblékání. Je to fáze, kdy se může i výrazněji zhoršovat mobilita, takže tady třeba můžou pomoci v té péči nějaké kompenzační pomůcky, jako je třeba chodítko, nebo nějaká úprava koupelny typu sedátku do vany nebo zvýšený nástavec na toaletu. A v třetí fáze onemocnění vlastně odpovídá už pokročilé demenci, kdy člověk výrazně ztrácí řečové schopnosti. Tady zase větší nárok třeba i na toho pečujícího, aby líp rozpoznal ty potřeby toho člověka, takže musí rozpoznávat i takové ty neverbální signály té komunikace. Zhoršuje se stále hybnost, takže ten člověk může být třeba i imobilní. To znamená, že tady třeba zase nárok na to mít nějaké vybavení, třeba polohovací postel nebo nějaký zvedák, který pomůže antidekubitní madrace. V té závěrečné fázi nemoci, terminální, tam může třeba pomoct nějaká ošetřovatelská péče nebo hospicová, ať už třeba terénní v domácnosti toho člověka nebo pobytová. Těch věcí, otázek a oblastí, které jsme museli podchytit, nebo konkrétně já jsem musela podchytit, byla spousta, ale trvalo mi to dohromady skoro rok a ještě nemám všechno zařízené. To znamená tak, abych byla schopná se postarat o manžela, o děti, to znamená veškeré finanční věci, právní věci, převod domu na sebe, nová hypotéka, vlastně snížení všech nákladů, žádost o invalidní důchod, žádost o příspěvek na péči a další věci. Prostě postupně to zjišťuju. Ono se to jako nedá s dvěma malýma dětma přijít na všechno hned. Na začátku, když se člověk dozví tu diagnózu nebo i to ty pečující, tak může být problém vlastně dozvědět se všechny tyhle ty informace dopředu a úplně si to plně představit. Takže je určitě dobrý v jednotlivých fázích se na to připravovat zvlášť pomocí nějakých kurzů nebo publikací nebo nějakých konzultací. A děláme to často na konzultacích, že vytváříme různé strategie, co by se stalo, kdyby. Lidé si třeba zvažují, jestli podat přihlášku do nějakého zařízení, kdyby náhodou se s tím pečujícím něco stalo. Upravují s nějakým způsobem tu domácnost. Těch možností je celá řada, ale může se stát, že ne na všechno se dokážeme připravit.